Tak jo, já bych vám chtěl povědět něco málo o tom, jak jsem zneužil algoritmus pana Levensteina pro synchronizaci dvou objektových stromů. Ten problém, který jsem řešil, je to, že máte v podstatě dvě stromové struktury a potřebujete najít způsob, jak z levého stromu udělat ten strom pravej. To znamená, potřebujete sestavit sadu operací, která zkonstruuje pravou část toho stromu. A dlouho jsem řešil, no to není úplně jednoduchý problém, jak se mu dostat na kobylku. A pak jsem objevil v podstatě algoritmus pana Levensteina, který se používá pro porovnávání vlastně vzdálenosti dvou slov. To znamená, jak hodně operací je potřeba k tomu, aby z jednoho slova udělal slovo druhý. A je to v podstatě používaný hlavně třeba na kontrolu syntaxe slov, našeptávání nebo automatické opravy a podobné záležitosti. Vlastně povoluje to tři základní operace, insert, delete a change, to znamená záměnu písmena za písmeno. A víceméně jakoby to, co všude potkáte, je, že ono to v podstatě, každá ta operace má nějakou váhu nebo cenu, která se musí zaplatit. Typicky třeba jenom je ta cena jedna. A vlastně spočítá se, kolik těch operací je potřeba na změnu, třeba tady je slova Honda a Hyundai, má tu Levensteinovou vzdálenost 3, protože je potřeba provést 3 operace, aby jsme z jednoho slova udělali to druhý. Pokud každá ta operace má váhu 1, tak právě nám to dává to číslo 3. Tak a já jsem si dovolil to zneužít právě pro synchronizaci dvou stromů, s tím, že já jsem vlastně k tomu přistoupil tak, že tu stromovou strukturu, která je zanořená do hloubky, si vlastně zesekvencuju na ten jednoduchý string, což je ta úloha, kterou řeší právě ten Levensteinův algoritmus, ale potřebuji tam nějakým způsobem zachytit tu vnořenost, abych to potom zase zpětně dokázal aplikovat na ten strom. A v podstatě já jsem si řekl jenom to, že ty rodičovské uzly, kromě toho, že mají vlastní reprezentaci, tady to Ačko reprezentuje tamhle ten kořenový uzel, tak zároveň v podstatě budou mít ještě otvírací a zavírací část, která je čistě virtuální. A já jenom mě v podstatě symbolizuje to, že všechno, co je uvnitř té otvírací a zavírací části, jsou jeho děti. No a jakmile z toho mám tenhle ten řetězec, tak už na to můžu použít právě ten Levensteinův algoritmus, který v podstatě víceméně znamená, že máte ty dvě slova nebo ty dva řetězce vlastně vysázený takhle do té matice. A pak podle v celku jednoduchého algoritmu spočítáte pro každou položku té matice vlastně jakoby hodnotu. Jo? Tam se vždycky dopočítává, jaká operace by tam mohla být použitá. A ve výsledku vám tady v pravý dolní části vyjde vlastně to nejmenší nutné množství operací, který potřebujete k tomu, abyste jedno změnili na to druhý. Všude se vlastně, nebo ten základní algoritmus je vlastně reprezentovaný vždycky takhle jednoduchýma číslama, ale reálně pod tím skutečně je skrytý to, jaký operace a v jaký posloupnosti jsou. Takže víceméně ten algoritmus lze modifikovat na to, že představte si, že v rámci každé buňky je de facto stack, který v sobě hromadí ty operace. A vlastně vždycky se přidává nakonec. To znamená, počítá se od levýho horního rohu a místo toho, abych jenom přičítal čísla, tak já si do steku přidávám ty informace. Takže tady v této buňce budu mít stek přesně s těma operacemi, které potřebuju províst. No a teď vlastně já potřebuju zpátky, tohle mě vyřešilo jakoby ty řetězce, a já potřebuju zpátky z toho dostat vlastně tu posloupnost na modifikaci stromu. To znamená, že já potřebuju vzít ty virtuální písmena, které mě otvírají a zavírají ty závorky, a zase zpátky z toho udělat namapování do toho stromu. To znamená, já potom podle těch závorek, které tam zůstaly nebo přibyly, tak já si v podstatě jenom lokalizuju, k jakému parentu patří, a k těm operacím uvnitř toho steku já jenom přiřadím, že vy se týkáte nějakého otce. A tyhle ty otvírací, zavírací uzly vyloučím z té sekvence. Další věc, kterou udělám, je, že vezmu insert a delete operace, které se týkají stejných položek, a
udělám z toho operaci move. No a potom nakonec to, ten recept hotový aplikuju na strom. Tak a teď k čemu jsme, nebo já jsem původně si myslel, že jsem někde udělal chybu v té úvaze, že to nebude fungovat, ale vzpomněl jsem si na jednu přednášku z Open Spaceu, myslím, že to říkali kluci z Plzně, teď už nevím, Kerio, myslím, dělali ten kolaborativní editor a měli tam vlastně takový test, který jim generoval operace a nechali ho běžet strašně dlouho a věděli, že pokud tam je nějaký problém, tak se dřív nebo později musí projevit. Já jsem si vlastně takhle udělal test, který mě běžel celou noc, generoval strom o 600 uzlech do hloubky 40, na každým vlastně tom uzlu mohlo být až 40 dětí a vlastně vygeneroval jsem ty stromy dva, potom jsem vlastně nechal vypočítat tu sekvenci operací, jak z jednoho udělám ten druhý, pak jsem ty operace skutečně provedl a na výsledku jsem udělal equals, to znamená prostě za tu noc mě to projelo 10 000 kombinací a skutečně tam nebyl problém. Je to funkční záležitost. A teď ještě proč jsem to vlastně vůbec řešil? Ta myšlenka je taková, že my jsme dělali nějaký návrhář UI, kde si uživatel může naklikat v podstatě jako Google Forms, nakliká si vlastní stránku, která my máme nějaký komponentový webový framework, to znamená, ten tvoří stromovou strukturu. My teda pro zjednodušení jsme to zatím prezentovali tomu uživateli takhle jako lineární seznam, ale reálně to je nějaká stromová struktura. Časem bychom to chtěli dotáhnout do nějaké formy visivigu, kde to bude vyloženě už jakoby hluboký. No a teď vlastně jedna věc je naklikávání nějakých nových formulářů, ale druhá věc je, že my vlastně, jak máme všechno postavené tímhle s tím komponentovým systémem, tak bychom chtěli nechat uživatele zasahovat i do částí, které připravujeme my. Znamená třeba takový use case je, když by člověk šel třeba do nějaké registrační formulář a ten zákazník by z nějakého důvodu si tam chtěl přidat nějaký políčko navíc nebo nějakou informační zprávu a tak dále, tak my bychom mu to vlastně dovolili, jenom bychom to otevřeli v nějakém editačním režimu, nechali ho tam provést ty změny a vlastně potom by už to na tom jeho webu bylo. Ale problém vlastně je ve chvíli, kdy my jako vývojáři tu registrační stránku nějakým způsobem upravíme. Že jo? Tak z Gitu přistane nová verze a teď ten zákazník má nějakou jakoby svoji a my potřebujeme ty změny dostat dohromady. A tohle je vlastně věc, která nám umožní si ten rozdíl jakoby vytvořit a vyřešit většinu těch mergeů, aniž by tam vznikl konflikt, nebo aspoň taková je hypotéza. Jo. Jenom víceméně my jsme to dotáhli zatím jenom na úroveň těch formulářů, tohle to třeba funguje na UHK, na Hradecké univerzitě, nebo v IKEMu, to bude fungovat na ČEZu, tam už se to jakoby používá, takže zatím víceméně jenom jednoduše, my zase můžeme přes Git tomu zákazníkovi zaktualizovat tu hlavní šablonu a víceméně na něj potom pustíme tenhle ten skript. Ale je to jenom jednoduchý, protože on vlastně jenom v jednom bodě tam vyplní ten vnitřek. No, a to jsem vlastně už řekl. Takže uvidíme, jestli se dostaneme k té druhé fázi, kde by nám to mělo vlastně pomoct s tím mergeováním těch dvou změn, jak z toho našeho Gitu, tak od toho zákazníka. Tak to je asi tak všecko, ale ten algoritmus je obecně použitelný na synchronizaci stromů. Ještě možná zajímavost ohledně té rychlosti, samozřejmě tam jsou jakoby limity, protože jednak tam máte tu matici, takže se vám to musí prostě vejít do paměti. A druhá věc je, že ten výpočet není úplně jednoduchý, ale třeba na těch 600 nodů o té hloubce, na tom příkladu, to trvá cirka 7 vteřin. Jo, takže není to na 100 000, ale ty stránky nikdy nebudou složitější. Těch 600 uzlů je třeba pro ten use case úplně v pohodě. Tak jo, tak díky za pozornost.